Vítám vás na dalším kroku na cestě z deprese, ve kterém budu mluvit o napojení. Jsem na radočínském biotopu, mám ho dneska celý sám, celý dopoledne pro sebe. Tohle fakt nemá chybu, podívejte se, jak strašně je to tady pěkný. Dneska je už pátý den nejkrásnějšího jara, jaký jsem kdy zažil. Je duben 2018 a globální oteplování ukazuje svoji sílu, protože to jsou mimořádně teplý a sluneční dny. A já jsem tady pečený, vařený na tomhle úžasném koupáku. A dneska ráno jsem se zbudil s ranním pesimem, který už jsem neměl dlouho. A byla tam taková myšlenka, vidíš, ani takovýhle krásný, ideální dny tě nechrání před depresí a před úzkostí. No tak jsem to přijal a šel jsem zakleknout, udělal jsem rituál přijetí a rituál dosažení. Tím, že je umím, tak to funguje okamžitě. Fakt vám doporučuji, je nadřít, to se vám vyplatí. No, toho jsem si uvědomil, že i když je mi třeba blbě, tak pořád mám nějaké napojení a o tom chci dneska mluvit. Jo? Asi vám nedám návod, já se tady budu spíš tak jako zpovídat ze svých prožitků a můžete se jima nechat inspirovat. Ježíš, to slunce je hrozný, mě úplně slzej oči. Jo. Já jsem po napojení vyšším toužil celý život a celý život jsem pro to něco dělal. Když jsem byl jogín, tak jsem si to představoval nějak tak, že abych se napojil, tak se musím napřed odpojit. Že abych se napojil nahoru, tak se musím napřed odpojit od tohohle pozemského prožívání, od svých emocí, od ega. A na tom jsem makal docela úsilovně tak 20 let. To už jsem tady párkrát vyprávěl, to výsledky opravdu nepřineslo. Po těch 20 letech jsem byl akorát o něco neurotičtější a můj pozemský život byl velmi zanedbaný. Jo, tak teďka už dalších asi 30 let, no ne, tak 20, 15 let zkouším trochu opačnej postup a sice přijmout to, v čem jsem, zůstat v tom, zůstat napojen na pozemský a skrze to se napojit na nebeský. A já to považuji za podstatně produktivnější postoj, protože mám pocit, že fakt jako se v tom cítím hezky. Jo? Napojení spočívá v tom, nebo ještě jinak, co nám brání napojení, co člověku brání vnímat přítomnost Boží, jo? Co člověku brání vnímat posvátnost života, no odpor, jo? Odpor, matice odporu, člověku je to odporný, tak se na to prostě nenapojí, jo? Lidé si představují Boha jako nějakou zářící entitu někde na nebesích, ke které utečou odsaď z tohohle temného světa, utečou do té záře, tady z té nenávisti utečou do té lásky, tady z toho odmítání utečou tam do toho přijetí a tam najdou útočiště a to bude vyřešení jejich života. Jo? Tak já tady přiznávám, že tohle se mi fakt nepodařilo. Jo? Tak jak to vidím teď, tak příčinou nenapojení, to znamená oddělení, odstřižení, je vaše matice nepřijetí. No, viz video matice nepřijetí. To je zákal duchovní, který okolo sebe máte, který je prostě z vašeho odporu a který způsobuje, že o to připojení ve skutečnosti vůbec nestojíte, protože vy toho Boha ve skutečnosti vůbec nemáte rádi takovýho, jaký je, ani jeho vůli. A vy máte rádi nějakou svoji lůznou vizi, nějakého dokonalého zářícího Boha, ale toho skutečného nenávidíte, protože vám zprodukoval skurvený život. Jo? Protože tady hajzlové se mají dobře a slušní lidé, jako jste vy, že jo, se mají špatně, tak co to je za Boha. Jo? A tohle je největší překážka při nějakém napojení. A stačí tuhle překážku rozpustit a jste napojený. Nemusíte dělat vůbec žádný mystický cviky, jo? Vůbec žádný speciální meditace. Prostě jakmile začnete zprůzračňovat svoji matici nepřijetí, jakmile začnete svůj odpor nahrazovat přijetím s láskou a vděčností, tak prostě začnete zjišťovat, že ten život je docela dobrý.
a že ten Bůh je docela moudrej. Jo? A já uznávám, že tohle moje napojení, o kterém mluvím, není žádný zázrak a že opravdu duchovní knihy popisují podstatně zářivější ohňostroj, než kterým jsem já. A já si ho s takovou tichou spokojeností jako opravdu užívám, protože já už jsem v něm v podstatě furt. Jsem v tom v podstatě furt. A když se to napojení prohloubí, tak si člověk může uvědomit, a já si to uvědomuji velice dobře, že i takový to rozdělení na já a ne já, jako třeba, že já jsem já, třeba i s tím tělem, nebo někdo říká, že bez toho těla to je jedno, a ten okolní svět je zcela evidentně něco odlišného ode mě, tak to je rozumová škatulka. A když člověk opravdu přijme všecko, přestane potřebovat ty rozumové škatulky, tak ona se taky začne rozpouštět. Jo? A tímhle způsobem se člověk napojí úplně na všechno. Ne, že by pronikl nějakou bariérou, ale že prostě k tomu přestane mít odpor a naučí se to přijímat průběžně takový, jaký to je. No, takže já mám trvale trochu pocit, že jsem jako spojený se vším, no, že já jsem všecko, já jsem vše. A to neznamená absolutní poznání a neznamená to nirvána, ale je to velice pohodlný a důsledkem je, že se jako hrozně rychle rozhoduju, protože prostě s tím, jak jsem napojený, tak dostávám víc signálů, neodmítám je, přijímám je a oni jsou dobrý. Jo? Takže já si zprodukovávám svůj šťastný, naplněný a smysluplný život, bych řekl, s mnohem větší elegancí než kdykoliv předtím, také díky tomu napojení. Takže toužíte-li po napojení, tak zvažte, jestli chcete opravdu toho Boha kontaktovat, který jako zprodukovat tenhle skurvený život a váš skurvený osud. A zkuste si ujasnit, jestli nechcete nějakého jiného zářivého, který se k tomu tady nezná, protože to svádí na satana a který je někde na nebesích a tam si září a tam je v té lásce. Tak v tom případě existuje spousta nauk, které vám tohle slibují. A pokud chcete přijmout to tady takový, jaký to je, jo? Přijmout tady to, tady, jaký to je, protože to je dokonale boží vůle. To je dokonale boží vůle. A čím lépe dokážete přijmout to tady, takový, jaký to je, s láskou a vděčností, tím líp budete napojeni a tím, bych řekl, efektivněji budete zprodukovávat svůj šťastný, naplněný a smysluplný život. Mně se to třeba projevuje v těch videích. Já jsem se je naučil, že už jsem jich udělal hodně. Když točím video, tak já jsem si dřív třeba někdy chystal nějakou osnovu, pak jsem zjistil, že mě ta osnova svazuje, tak teď se prostě napojím a jedu. A dělám to tak na dva, na tři střihy, někdy úplně na jeden zátah a obvykle na první dobrou. Jo, takže zároveň tím, jak jsem napojen, tak jsem zároveň ve své ose síly, viz videa ve ose síly, protože jsem v souladu se svojí misí a líbí se mi to. Jo. Líbí se mi to, je to fakt jako hezký, šťastný, naplněný a pozemský život, být takhle napojený. Takže z toho nevyplývá pro vás nic, nemusíte dělat nic, když nechcete. To já teď často zdůrazňuju, lidi se mě ptají, ať já nemůžu a já vlastně nemůžu, já nemusíte. Nemusíte dělat vůbec nic, ale pokud vás to inspirovalo, tak pojďte v mých stopách, je to hrozně hezký. A k tomu vám přeju zejména hodně lásky ve všech podobách.